Čau. Ahoj! My jsme dva čuráci z YouTube, který jdou domů. Tak čau David, tady bydlíš Patrik Horáček. A tady to smrdí. Tady to smrdíš, prosím. A jak to držel přesně? Co? Ten provázek. Takhle? Normálně rovně a pak jsem zatáhnu, ty vole. Silně? Jo. Chtěl bys pozdravit uživateli YouTube? Jo, chtěla, pojď mi to. Čau! Teď jsme tady odpálili raketu. To byla naše škola. Sorry. Tak čus, Dave! Já jdu pořád rovně. No já už jdu domů. No a co? Dobrý lidi. Tak čus.